Strana 38, cvičení 4, přečteme si zadání, vypočítejte. Co pak to budeme počítat? Pamětné sčítání a odčítání. Tak jdeme na to. 625 plus 37, to si nejdříve rozepíši, protože 625 a přičítám nejdříve desítky plus 30 a potom teprve jednotky z mezi výsledkem dílčím. 625 plus 30 rovná se. Přičítám pouze desítky 655 a plus 7 rovná se plus 5 plus 2 662. Výborně. Tak to jsem si trochu zopakoval, teď už jenom bez toho rozepisování. 824 plus 56, takže 824 plus Přece jenom si to sem napíšu. 874. A teďka ještě plus 6, to je celá desítka. 880. Tak a teď to zkusím fakt úplně v hlavě bez žádných pomůcek. 632 plus 48. 632 plus 40. 672, 672 plus 8 rovná se 680. Tak a teď si vyzkoušíme, jak nám bude odčítání 793 minus 55 na poprvé s rozkladem. 793 minus 50 rozkládám na desítky a minus jednotky. Minus 5. 793 minus 50 je 743, bez 5 minus 5, bez 3, bez 2. 738, dělal jsem si rozklad, že jo. Hm? Tak, a teďka už to nebudu písemně rozkládat. Rozložím si to více v hlavě. 842 minus 38, takže 842 minus 30, to je 812 minus 6, bez 2, bez 4, rovná se 806. No jo, 12 bez 6, rovná se 6. Hm. 700 minus 55, takže teď už v hlavě. 700 minus 50. 650, 650 minus 5, 640, 645. Fajn. Tak a teďka z každého sloupečku jeden, příklad úplně sami. 327 plus 15. Tak jedeme. Rovná se 342 mě vyšlo. A teď je jeden příklad na odčítání. 676 minus 67. 676 minus. Rovná se 609. Tak, pro jistotu proběhneme kontrolu výsledku. Tak máme to dobře, jsou tady i další příklady, když tak si to vyzkoušejte. Já si myslím, že už trošku začínáte pamětně dobře počítat, jak to sčítání, tak to odčítání.